musíme najít posádku a opravit loď. Ztroskotali uvnitř černé díry. Myslíš si, že ještě někdy uvidíme zemi? A chtějí přežít za každou cenu. Jediný způsob je tuhle černou díru zavřít. Vsadím všechny karty na nosiče kafe a umělou inteligenci. To je plán. Selassie a ty, Nejfake, Smusa a Skelet, Black Hole. Zavři černou díru a zachraň zemi. Předobjednejte si speciální sběratelskou edici ještě dnes a získejte exkluzivní obsah.